102 roky uplynuly od doby, kdy Alfons Mucha zazářil na světové výstavě v Paříži. Psal se rok 1900 a mistr české secese vyzdobil pavilon Bosny a Hercegoviny. Poté plátna na dlouhá léta zmizela z dohledu, aby byla znovu objevena v depozitářích Umělecko-průmyslového muzea. A tehdy vznikla myšlenka představit dosud nezveřejněná díla Alfonse Muchy veřejnosti. Ta hlavní práce tu museli odvést restaurátoři, pochopitelně ti dostali plátna v nepříliš povznášejícím stavu, a protože, jak sami návštěvníci uvidí, jsou to obrovská plátna, ta zdobila stěny pavilonu Bosny a Hercegoviny, tak vlastně to byla nadlidská práce, kterou odvedli a kterou, myslím, odvedli velice dobře. Jinak pravda je, že já se Muchovým dílem zabývám už 30, skoro 40 let a vlastně pokud jde o věci týkající se pavilonu Bosny a Hercegoviny, tak to je zmapováno, ale zná se to vlastně jenom z dobových fotografií. I pro mě byla vlastně ta plátna, když se rozvinula, když jsem je konečně mohla vidět, velikým a docela příjemným překvapením. Velkoplošné unikáty ze sbírek Umělecko-průmyslového muzea v Praze doplňuje další, jistě neméně pozoruhodný soubor zvaný Otčenáš. Také ten vystavoval Mucha na pařížské světové výstavě a obdržel za něj zlatou medaili. Alfons Mucha chtěl svým výkladem Otčenáše odkrýt hlubší a duchovnější významy skryté v každodenním životě. Zároveň chtěl hledajícímu čtenáři vysvětlit i další cestu, jak pochopit poselství modlitby, poznat sebe sama a okolní svět. Zároveň s výstavou, která trvá do 29. září, proběhnou i doprovodné akce. Jana Orlíková, spoluautorka výstavy, bude 17. července od 17 hodin přednášet o životě a díle Alfonse Muchy v období kolem roku 1900.